Takže čus lidi, já vás vítám u dalšího videa ze hry For Story. Tentokrát tu máme hosta Deluxe. Čus. Co v tomhle videu budeme dělat? Jo, chtěl bych takhle ve videu říct, že s Deluxem jsme natáčeli už asi před týdnem, ale... A včera ještě. No a včera, ale to moje video, který jsem natáčel já, se podělalo, protože já jsem něco blbě skonil v tom Sony Vegasu a Deluxe zase vlastně, jak to říct, prostě neměl program, No, který já by jsem to snímal ten zvuk, jako teda uložil ten zvuk, takhle. Jakože mě to snímalo, ale jak jsem to dal do toho na editování, tak prostě to najednou nešlo. Jo, a tak teda asi takhle v rychlosti řekneme, co se dělo. Tak v tom mém videu bylo to, že já jsem měl nějaký prachy, že, goldy a tak. Hledal jsem PvP kuši, Deluxe mi přispěl 10 goldů, který mu splácím teďka. A chtěl bych mu tím ještě v tomhle teda videu poděkovat. V popisu máte jeho kanál. A potom jsme šli ještě do, jak se to tam jmenuje? Co? Ohnívky prostě, jak se tam to... Do ohnivé země, nebo jak se to jmenuje? Hellfire, no. No, Hellfireu. A to je vše a na tím Deluxovým videu tam už ani nevím, co tam bylo. No to jsem gaboval Jo. ty dvě věci, takže mi vyšla dýka nenávistí před PvP 2 gemy a ještě Iberec plus 11 na 2 gemy. A pak jsem ještě rozpečeťoval bohyně a jedny blesky jsem dělal. Jo. A to jsem byl zavara, takže. A jako teda, tak včera byl, jak někteří víte, event na prostě gemy, že o 20% větší šance. No a mně se povedly na kuši teda 2 gemy. To je ta kuše PvP, o které jsem mluvil. Magie je fakt hodně hezká a tedy prostě dobrá kuše. Myslím, že ten, co mi to prodával, v celku dobře prodělal. A asi tak teda, no. A já nevím, co vůbec budu dělat. Já asi půjdu na ty pecky, protože mi chybí asi půl levelu, nebo 3/4 do, teda 3/4 baru do levelu. A co ty? Já půjdu do dungeonu na Osirisáky. Jo. Nebo že bych šel taky? A ne, já si udělám tu 60. Tak. Jinak, jak si můžete všimnout, před tím video bylo timelapse z toho... No, do prdele. Jak se to jmenuje? Z Memphisu 59. No. Bohužel mi to nedalo level, takže musím ještě chodit pecky 60. A já si vyrobím biče za ty cipoviny, co jsem dostal. Čekat. Tady. Počkej, já jdu, jo. Do toho. Do Memphisu 19 nebo prostě. Jo, chápu. No. Jo. Teď asi umřu, protože si nebudu dávat buffy ani. Bič na koně si párkrát vyrobím. Jo, z těch, ne? Medaile slávy. Jo. Ne, prosím ne. Co je? Já jsem se tady bugnul, počkej, ne, ještě ne. Jo, super. Ale byl to bug. Tak. Ještě dvakrát. Tak. To bylo by, že se to vyrábí po jednom. Jinak už mám 81 krát tu Endendressovou perli, takže typuju Jo, tak... Jo, minci. Tak typuju tak level 80, že půjdu dělat ten 1000 bonus, nebo co to je. A no, asi tak. Počkej, já nechci do přístavu. OK, jdu tam. Tak já jdu dělat ty pecky. Tak, použijeme bič.
OK. Tak jinak, když jste teda chtěli, tak můžete do našeho klanu Focus Your Mind, to říkám asi v každém videu, který takhle nějak zvládám. A jako když se chtěli, stačí napsat. Buď mě, nebo Deluxovi, to je jedno. Ten Krištof já jsem moc není aktivní, nebo je? Já možná dám někoho jinčího zástupcem asi. Jo, jinak, určitě čekejte vylepšovací videjko, hned jak spravím něco trošku ve škole, no a teda. Aha. A tak čekejte vylepšovací video. No a já to vůbec nevím, co jich jako takhle mohlo ještě, nějaký informace. Vůbec nevím. Jak tohle video vyjde možná na YouTube už i dokonce dneska. Jo. Nejspíš jo. Tak záleží, jak to bude dlouhé, jo? No právě no. Já mám čas do 10, takže jako. Snad jo. Snad určitě. Udělám jedny ty pecky a asi půjdem teda. Půjdem, asi vypnu potom video už. A to zase není nějak extra dlouhý. Jo. Protože v tom Sony Vegasu to je fakt trošku složitější, no. To věřím, protože tam je tolik těch stop a všechno. No, všeho, no. Prostě celkově ty, ale zase tam je výhoda, že tam máš víc efektů a víc jakože možnost nějak to video zlepšit a tak. To ale ten render je trošku delší a tak, no. No jako o render by mi jakože jedno, jo, to bych mě počkal nevím jak dlouho, ale... No já zase tolik času totiž nemám teďka tou poslední dobou, takže jako... Je to na nic. Super, dostali jsme zvlášť jednu pecku už. Nám padla z nějakého dementa. Ment. Počkat, to ještě nemám hotovo, jo. Hořím. Tak už ne. Tak. Já je zítra škola, ale jen 3 dny, že? Zítra 3 dní schůzky, no do prdele. To je špatný. A tak zase nějak moc se netěším, no teda. Je tam Jesina Roba, plus 19. Hulka vznešené kouzelné síly. Ježišmarja. Já nevím proč, já bych si hulku třeba nikdy neudělal. Aha. A ona jakože dobrá, když chceš být ten obranný kněz, ale nevím na co ti je u mága. Tak to taky ne, no. Když mág je taky útočný, no. A Zařík jako možná jo, to jo, ale... Jo, tak na Zaříka všechno. Tak. A úplně blbě. Já jsem dnes šel na zpátek. Jo. Jinak omlouvám se teda, že neslyšíte zvuky ze hry, ale prostě Skype je nějaký podrbaný, no nevím. Prostě mi to nejde na Skypeu nastavit nějak. Jako když s nikým nevolám, tak to jde, ale protože když s někým volám, tak mě to zase nějak vypne ty zvuky ze hry a prostě takhle. Ale tak to se dá vydržet. Zkusím nějakou tu hudbu, ale nějak s tím experimentovat zase radši nebudu. Tak. Radši ne, no. No. Minulý video se posralo tím, že jsem vlastně tam tu hudbu zkoušel, no. Jo. A celý video se... Když to aspoň neodstranil a podíval se na to, než to vyrendruju, hej. To by bylo dobrý, no. Tak. Super, padla nám další pecka. Jinak ty už máš 59. No. Pane bože. Já jsem dneska furt expil prostě úplně... Hej, tak klobouk dole. No. A chtěl bych dneska zvládnout aspoň tu 61 ještě a to. Tak to už asi taky budu denně expit, nebo já mám furt tu 40 a celkem jakože nic moc, no. Ale chtěl by to XP event, nebo pak by mě to lákalo víc. Jo no, XP event by to chtělo. A možná ten event na to vylepšování, to jich teda nějak přemluvil taťku. A tak taťku se přemlouvat hned jako, ale spíš ta mamka, ty vole, no.
to mám naopak. Jo? Mhm. Tak. Tak. Ty ale pěkně mi tam dával na tým v tom Memphisu 59, tam je takový ten na konci ten těžký ten kouzelník takový, který dává hrozně Jo, moc. on dává ty stuny nebo co to je a... Jo a ruší ty kouzla a i jako co máš na sobě. Aha. Parchant. Mě málem zabil tam. Mhm. On bere 80 na ranu prostě jako. Tyjo, já tady procházím hodinu, tyjo, tím dungeonem a teprve teď jsem se dostal k tomu bossovi a bude tady Aaron. Tak ještě udělám jedny pecky, má to zatím jenom 10 minut, tak aspoň na těch 16 to natáhnu. Jo. A to není takové obyčejné rychle. Jo jo. Už se těším na vylepšování, jako koupil to jsem bude si, to bude mi aj jakože sledováno za všechno. jo, jsem si koupil teďka, nevím kdy, jsem si koupil, no ani už nevím, co jsem si koupil, jo, mistrák, jsem si našetřil prachy a mám jeden mistrák, no a teďka šetřím na elixír toho, ne štěstí, no toho taky, ale výtažek prostě. A zkusím to vylepšit jako takhle, aspoň ten jeden pokus takhle jenom. Mhm. Aspoň na tu 13, aby to šlo. Jo, aby si nepřichystané už. No, jako i tak to mám už pěkně přichystaný z 11, to už půjde nahoru nějak, ale jako takhle, aby to bylo trošku víc. Kdyby to bylo 15, to by bylo přichystané. No to jo, hej. Dýka nekonečné zuřivosti plus 5. Já mám vlastně ještě 360 beuček. Ještě z té Avalon. Jo? Já jsem teď hned šel pryč, jak to skončilo. Ty vole, no, jsme včera prohráli, hej. Hej, ale to není možné, to je celkem jakože málo kdy se stane. Že vyhraje ten tým, co je na té druhé straně. No, tak ono tam bylo hrozně moc AFK hráčů včera. Ale neskutečně to, No, když já taky, no. no, Já to, jsem když to se podíval na počítal. ten začátek, tyjo, tak to úplně tam všichni ragili na ty AFKře. Prostě Ale já bych to moc jakože nezmohl nic. ani já, no, to je fakt, ale tak čím víc, tím líp, no. Tak oni mají pak z toho strachu úplně. No, To kdyby byl tak 80, tak klidně, jo, nebo 70. a já jsem v té době byl ještě 56, nebo to, ty vole. A jak vidím, tak se světovoli snížili, ta cena. Jo? To stojí 150 stříbra v kuse, někdo prodává. A jo, no. To stálo nějakých 600, 200 nebo nějak tak. Jo, 300 možná, ale to už No, nevím. to jsem taky viděl, i 300. Ale jako 200, no, nebo já Zhodily nevím, se ty ceny, no. Jakože kdyby se shodili aj normální věci, jo, tak No, tak to by bylo dobrý. Osiris, CG. Už máš, takže 450 stříber už máš? aha. A to je pro ně nejlepší na vydělávání. Je, no. To jsem ještě nikdy nedělal takto. Já jsem to vždycky neviděla, jakože, já jsem ani nevěděl, že to padá Je, z toho Arona. Já jsem to dal jen ty časáky kvůli tím expem. je, Já chápu, si ještě no. pamatuju kdysi, jak jsem měl nějakou věc od 34 snížena na 25 a já jsem dal level 25 tak za týden a pak jsem neexpl asi tak nevím jak dlouho. No jo, ale tehdy to ty 20 a 10 byly o něčem jiném, že? No, je, no. Bych klidně byl alt, tedy 10, 20, to by byla větší sranda. A tak tady mají úplně všichni to, ty spely a tak. Jakože je dobré, 10 bys to neměla, ale ve 20 jo, ale A já vůbec teďka, jak si nevím, o co jde, já jsem trošku teďka se zažeral do hry. no prostě od těch terečkách, jak bylo kdysi tam PG3.9 a tak. Je, Ale nic tak zajímavého, jen tak. jinak, mně se ta kvalita videí zdá taková průměrná. Jo, ona je dobrá. Jakože není zase tak špatná, ale jakože vždycky na začátku videu nevím čím to je, ale prostě je to takový horší a potom Je. to je úplně krásný, jako Tak to Ono- je jedno. ten Sony Vegas to tak trošku tu kvalitu jako zdá se říct sníží, i když to je ve Full HD, ale prostě to nevá.
Na First Story to stačí. Jo, však jo. Jinak rozhodl jsem se, že tenhle kanál bude zaměřený hlavně na First Story, asi jako na ty 5 Stories a taky ty sračky kolem. No prostě for story a No a ty priváty. to téma prostě. Jo. A možná občas i něco jinčeho natočím, ale to ještě uvidím. Tyjo, to už je 7 hodin. No, asi jo. Hm. To je strašné, já nechci do školy. Hej, mně se taky vůbec nechce. A tak uteče to zase rychle. No, snad. My vlastně ve středu už... No, to je Ve- poslední den, jen 3 dny. Jo, no. To je dobré. Dobrý. A A zrovna ty 3 nejhorší dny. Teda aspoň u nás. Jo? Nejdebilnější předměty zrovna v ty dny. Tak. Další pecky hotovy. Jdu odevzdat a budu myslím level už. Uvidíme. Cykl. Dík. To bude 60k, v 60 se blbě XP, nebo tam jsou ti autíci a tak a oni tam furt bojujou a... No právě že A to- vůbec, tyjo, tady Jakože Oh. no vlastně v TDčku nebudeš XP, možná. v TDčku ne. Tak to je, no, tím I když pádem. možná ten jeden level. Uvidíme. Ale tak kdyby byl XP event, tak... Ty vole, to bych byl jenom v TDčku. Ale ty pecky nejsou taky špatné. Ale jak mám ty elíky, přichystám 300% a 2x200%, tak to by bylo jenom v TDčku a pak jak bych to neměl, byl by XP event, tak bych šel na pecky. Jo, a jo, jsem level. Asi právě šetřím ty elíky na ten XP event. Tak, schválně co bude odměna za postup 60. Jo, co go? Jo, dík. 300% elik XP, jo, takže ty vole, že bych šel? Asi jo, teda za ty prachy. Teda hovno za ty prachy. A jo, já půjdu. Furt točíš? Jo, ještě točím. Co to je? Elixir štěstí, toho prdele. Zrovna teď si děláš prdel, ne? Shit. Hej, mě se vybila tam, nebo já mám bezhatovou myš a mi se to teď vybila baterka. Já si No. nemůžu hýbat. Ne. To musím vyměnit. Škoda, že zrovna teďka nemám ten. No, do prdele. No, to je jedno. Jo, výtažek, škoda, že nemám. Vyhnečil rupnout kuš. Zkusím napsat kopím výtažek že za... jde. Kopím výtažek za... Za jednak. To asi ne, no, to asi nepůjde. A tak třeba někdo, kdo by to chtěl nutně prodat, by ti to mohl dát. No, možná. Prut. Hej, ale zase to. A to nikdo neprodá. Mně se to vybíjí, ta baterka. Jdu zkusit nabrnění drahokam. Už asi... Tak 10. drahokam je na to rupl prostě. Tak? Nechce se na brnko povíst. A pojď si rák. Ne. Tak na nic. Tak pojď, to dáš. A teď si to vybilo úplně. Ty vole, tak další se nepoved a teďka poslední. No tak. Pojď, ty aspoň pojď. No, konečně. Padlo? Smula. Oh.
OK, takže čus.